potřebujete posoudit průřezy ocelových prutů tvarovaných za studena podle EN 1993-1-3. Ať už se jedná o profily tvarované za studena z databáze průřezů, nebo o obecné neděrované za studena tvarované průřezy zadané v R-Section, program RFM vám pomůže stanovit účinný průřez při zohlednění lokálního a distorzního boulení. Provést zde lze také posouzení průřezu podle EN 1993-1-3, článku 6.1.6. Přitom se zohlední vnitřní síly z výpočtu svázaným kroucením v posouzení srovnávacího napětí.